Praha 1 plánuje revitalizaci parku Cihelna, který se nachází poblíž Mánesova mostu. V tuto chvíli už radnice má stavební povolení. Už prostě se získávají razítka k provedení prací, doufám, že se to započne co nejdříve. Mělo by dojít celkové revitalizaci, včetně nového osvětlení a závlahových systémů a tak, aby ten park byl prostě kultivován a nebyl takovýmto ošklivým místem, které prostě pouze každý rok nějakým způsobem udržujeme v nějaké kondici, ale bohužel to už stavebně technicky nestačí, je to trošku sisyfovská práce. Park v atraktivní lokalitě s výhledem na Karlův most si ale na svůj nový kabát ještě chvíli počká. Práce na jeho rekonstrukci totiž musí navazovat na úpravy, které zde provádí také technická správa komunikací. Zhruba před týdnem TSK dokončila opravu komunikací přiléhajících k tomuto parku, protože park není ve správě technické správy komunikací. A v tuto chvíli budeme zadávat studii proveditelnosti na schodiště mezi Klárovem a Cihelnou. Protože to budou složitější jednání s památkáři a tak dále, tak výsledky té studie proveditelnosti budeme znát zhruba za čtvrt roku. Park Cihelná i část jeho okolí by tedy měly projít výraznou změnou. Naopak stejné by mělo zůstat prostranství v místě, kam lidé chodí krmit vodní ptactvo. To určitě by mělo podle mě zůstat takovýmhle trochu divokým břehem, protože tohle místo, kde je takhle v centru města, ta Vltava se dotýká jaksi břehu. Takže já si myslím, že ten by měl zůstat takhle volný, takhle přirozený. Projekt se zaměří také na vybudování cyklostezky nebo novou opěrnou zeď směrem k Vltavě. Na její koruně bude řada laviček s výhledem na řeku a Karlův most. Kristýna Svobodová, Televize Praha.